des schnellen Vormarsches unserer Divisionen werden immer wieder zersprengte Reste bolschewistischer Eliteeinheiten zerschlagen. Gewaltige Mengen sowjetischen Materials werden erbeutet. Ein gewohntes und doch immer wieder begeisterndes Bild. Der Führer fährt zu seinen Soldaten an die Ostfront. Na podzim roku 1941 vstoupila druhá světová válka do svého třetího roku. Protektorát Čechy a Morava žil však poklidným mírovým životem a frontové dění se jej dotýkalo jen vzdáleně. Válečné drama připomínala pouze všudy přítomná Véčka. To, aby nikdo nepochyboval, že probíhající germánský zápas skončí velkolepým vítězstvím. Továrny se přizpůsobily požadavkům doby a sytily frontu válečným materiálem. Také strojírny v Adamově se proměnily ve velkou zbrojovku, kam za prací dojížděly stovky a stovky mužů i žen z Brna. Převážně mladých, totálně nasazených. V časných ranních hodinách se 18. září 1941 blížily k Židanicím tři vlaky. Dělnický osobní, vojenský nákladní a spožděný pražský rychlík. To původní nádraží byla nám strážní budka, kde se prodávaly jízdenky a maličká čekárna. Jinak každý, kdo čekal na vlak, musel čekat venku vedle kolejí. Já to vlastně znám z vyprávění svého bratra, který tehdy byl totálně nasazený v Adamově a jezdil tam každý den do práce. Takže on v tu osudnou dobu tady prostě seděl a čekal na vlak jako ostatní. A v té době samozřejmě doba zatemnění, žádný světlo, stáli jsme ve tmě, bez jakékoliv možnosti se orientovat. A čekávali jsme tam na mačkaní vzorně u toho plotu, až se z pravé strany od Brna objeví dvě tlumené světla osobního vlaku, na který jsme čekávali. Nádraží Brno-Židenice prakticky bylo zastávkou v té době. Dopravní budovou, kde byl výpravčí a řídil z ní provoz, byla tato budova. Zastávka byla právě tamhle vzadu, kde jenom vlaky zastavovaly a prodávaly se cestovní lístky. Jenom jednoduchá budka, kde byla výdejna jízdenek a taková malá čekárna. Jinak tam bylo nic. A přicházelo se k ní z uličky od Zábrdovských lázní šikmo nahoru. Ještě za tmy kráčejí na židenickou zastávku lidé z širokého okolí. Ve 4 hodiny 42 minut se má objevit osobní vlak z hlavního brněnského nádraží, aby je odvezl k Adamovu. Staniční zřízenec Josef Hájek má jako obvykle plné ruce práce. V této budově sloužil výpravčí Jaroslav Dvořák, který dostal od vlakového dozoru příkaz, že musí v trase osobního vlaku pustit vlak vojenský. On tento rozkaz musel splnit, proto zavolal staničního, který prodával na zastávce lístky, že první pojede náklad a za ním až pojede osobní. Ale ten zaměstnanec mu ten telefon nevzal, tak ho nemohl vyrozumět, protože tam čekalo na ten vlak 800 až 1000 lidí a on prodává lístky. K
když jsme viděli ten vlak přijíždět, vlastně slyšeli a viděli dvě tlumeny světla, tak všichni se snažili samozřejmě k tomu vlaku co nejdřív a dostat kousek teplého místa, ještě než se dostaneme do toho Adamova. Lidé se zvedli a šli jako do toho kolejiště, ale bratr, protože my jsme měli dům tady vedle nádraží, hned pod tratí, tak on všechny ty vlaky znal, jaký mají zvuk. Jo? Takže věděl, jestli pojede nákladák, rychlík nebo osobní. Tak říkal, to ještě není náš, to je nákladák z Brna. Ten vypravčí Dvořák ten vlak pustil teda, ten nákladní ten projel a ty neukázení cestující, protože tam bylo jenom jednostranné nástupiště a do vlaku se jenom smělo nastupovat z pravé strany. Právě šli do té levé koleje z levé strany a v tom projížděl zpoždění rychlík 22 minut od Prahy, který je smetl. Ta řada lidí přede mnou zmizela, jako kdyby vítr odvál. To všechno se odehrálo ve tmě. A teprve, až někoho napadlo z těch čekajících, že rozsvítil kapesní svítilnu a posvítil na tu skázu, na ty mrtvoly po kolejích a potom úzkým chodníku, to se nedá popsat, jaký to byl pocit. Hrůzná vzpomínka, když bratr přišel domů úplně v šoku a začal vykládat, co se tady na nádraží stalo, že začaly lítat nohy, ruce a zbytky těl a bratr seděl na té lavici, tak prostě vykládal, jak to všechno lítalo kolem něho. A že teda opravdu unikl ovlásek té smrti, protože kdyby vstal, tak byl zabitý taky. Já jsem měl sám potíž dostat se vůbec z toho místa, protože jinak nějak se mě příčilo překračovat ty mrtví, který jsem viděl předtím stát a znal jsem je osobně. A obejít to přes koleje, to nepřicházelo v úvahu, to by mě hrůza nedovolila. Když jsme zjistili tu katastrofu, už jsem se nezdržoval, a z toho místa jsem vlastně uprchl. Tím jsem uvedl ale v omyl ty svoje spoluzaměstnance, kteří jeli do práce, do Adamova, a já se tam neobjevil, tak měli dojem, že jsem tam zůstal. Až druhý den, když jsem se objevil, tak jsme vlastně slavili znovu narození. Ten den jsem přišel ke svýmu strýci, který bydlel na Škroupovi, a v tom domě bydlela nějaká paní Macháčková, která jako hrozně plakala, protože nevěděla její manžel, jestli se mu něco stalo nebo ne, který vlastně tím vlakem měl jet a on se potom nějak večer asi v půl páté vrátil, takže to všechno dobře dopadlo. Nacházíme se na Židenickém hřbitově, kde jsou pohřbeny oběti té tragické železniční nehody z 18. září 1941. Bohužel čas i už některé hroby zavál. Mezi mrtvými byli i manželé Bednářovi a o tom to bylo tragičtější, že paní Bednářová byla v 7. měsíci těhotenství. Ve 150-metrovém úseku kolejiště zanechal rychlík změť 18 lidských těl. Strojvůdce srážku ani nepostřehl. Až v cílové stanici zjistil, že příď lokomotivy vláčí lidské ostatky. Cestující očekávali, že přijede jejich osobní vlak, ten však měl zpoždění, a výpravčí, který řídil dopravu, uposlechl pokynu svého nadřízeného, kterým se tenkrát říkával vlakový dozor, a pustil dopředu nákladní vlak,
přesně v čase, kdy měl projíždět osobní vlak. Cestující si domnívali, že přijíždí jejich vlak a vstoupí do kolejiště. Byla to samozřejmě jejich nekázeň, výpravčí za tuto nehodu nemůže a proto také nikdo z této nehody nebyl konkrétně obviněn. Výpravčího Dvořáka a staničního pomocníka Hájka gestapo propustilo po 10 dnech intenzivního vyšetřování. Mezi pozůstalé protektorátní vláda rozdělila 200 tisíc korun. Po dalších 50 tisících přidali prezident Hácha a říšský protektor von Neurath. Stanice na rozdíl od dnešní doby nebyla vybavena rozhlasem jako deska a za tmy ovládnout masu nějakých 800 až 1000 lidí, jak uvádí policijní protokol, bylo prakticky nemyslitelné. Přesto se to výpravčí pokusil. Tato nehoda nebyla na draze jediná, takový se stalo vícero a zúročení těchto zkušeností zaplacených krví vedlo k tomu, že dnes se důsledně dbá při modernizaci stanic na jejich peronizaci a například na koridorových stavbách všechny stanice dostaly moderní ostrovní nástupiště. Když tady stojím a vidím ta místa, kde se to stalo, je to tak živý, že bych vám o tom mohl znovu vyprávět kolem dokola. To se nezapomene. Tehdy z toho šoku jsem se splátovával týdny. Já jsem nemohl spát, nemohl jsem jíst, nemohl jsem s nikým hovořit. Prostě byl jsem nepříčetný, protože vidět něco takového poprvé v životě za takových okolností, to je horší jako horor. Tomu hororu se nic nevyrovná z toho, co vidíte dneska ve filmech. Protože tam to byla skutečnost. Holá, surová.